Od Slunovratu je to již čtvrtá vesnice. Musíme jednat, můj králi. A ty chceš po mně co, Ulrichu? Použijeme prsten. Ne! Moc tohoto prstenu přináší jen bolest a utrpení všem okolo. Můj králi, dlouhý mír nás ale oslabil. Nemáme už ani dost mužů na rozestavění hlídek v kraji. Křehký mír, který teď máme, byl draze vykoupen. To přece víš? Ostatní králové jenom čekají na svoji příležitost. Prsten je to, co je drží v úctivé vzdálenosti od našich hranic. Pak tedy potřebujeme spojence. Které? Na koho se chceš obrátit? Na jich? Tam bojují jenom za zlato. A toho, jak jistě víš, máme velmi poskrovnu. A co Sealand? Sealand? Sealandiané žijí v izolaci za mlžným oparem. Neopouští ostrov, pokud nemusí. A jejich armáda je slabá. Válka se brzy obrátí i proti ním. Buď budou svému osudu čelit sami, anebo s námi. Ostrované žijí v míru už desítky let. Nemají důvod prolévat vlastní krev na cizí půdě. Takže jsme sami. A jak dlouho tohle potrvá? Jak dlouho se budeme před každým krčit v koutě? Nejsme ani schopni sami se postavit barbarům na... O těch barbarech mi ani nemluv! S těmi jsi se měl už dávno vypořádat. Jsi přece strážce koruny a tohoto prstenu. Tento titul ti byl udělen za tvoje čestné zásluhy v boji, kterými jsi prošel po mém boku, po boku svého krále. Leč zdá se, že se neumíš ani vypořádat s hordami prachmizerných hrdlořezů. Já jsem jen... Tvých služeb si cení celé království. Ale titul rád se ti nenáleží. Naše hlídky spatřily nepřátelské žoldnéře poblíž Kounic. Mohu odejít, můj králi. Jdi a přines mi jejich hlavy, ať máme čím vyzdobit. Vaše Veličenstvo, moje rodina je v Kounicích. A jak si to dovoluješ? Je přerušovat. Smyste! Omlouvám se, můj pane. Mně se neomlouvej! Já jsem... Co jsi? Jsi slaboch, který podlehl vlastním citům a urazil dokonce samotného krále. Měl bych tě spráskat jako psa. Ale neudělám to. Mám pro tebe mnohem horší osud. Pojedeš se mnou do Kounic. Díky. Díky, můj pane. Mně neděkuj. Voják, který bojuje pro zlato, před ztraceným bojem uteče. Ale voják, který bojuje za svoji rodinu, bojuje až do hořkého konce. Královskou zbroj necháš tady. Pojedeš se mnou jako můj panoš. Ne!
možná budeš mít šanci se pomstit. Dorazili jsme pozdě. V Kounicích nikdo nezbyl. A co posádka tvrze? Tvrz byla prázdná. Zůstalo jen několik pohunků. Posily nejspíše dorazily do Kounic včas, ale nikdo nepřežil. Už mě ty barbaři serou. Seber svý muže, královský prapor a zadupejte tu stebránku do země. A toho jejich vůdce, toho mi sem přiveď. Celýho nebo po kouskách, to je jedno. Použijeme prsty. Ne. Vtrhneme k ním. Ne. A ukážeme jim pravou sílu království Zlaté růže. Ulrich, už jsem ti jednou řekl, že ten prsten nikdy nepoužijeme. Tvůj otec to udělal a jak to dopadlo? Vyvraždil celou rodinu. Takhle o mém otci nemluv. Byl to můj bratr. A stejně si ho zabil. Abych ti zachránil život. Jde mi z očí. Můj pane, poslal jste pro mě? Rozhodl jsem se neuposlechnout králův rozkaz. Cože? Co tím myslíte? Ostatní království už ví, že jsme slabí. Království velkých jezer, Nordmar, Nindu, Tandora, Erdona, všichni. Nemáme dost mužů na uhlídání hranic. A teď ještě ta zvířata ze severu. Naděláme tolik škod, aby se nás báli dalších 100 let. Tak, jako by to udělal můj otec. Ten se nenechal zastrašit a před nikým se nesklonil. Možná nás není mnoho, ale jednota a odhodlání našeho lidu jsou nezlomné. Obávám se, že hrstka žoldnéřů nebude stačit na hordu barbarů. Hrstka žoldnéřů a dračí prsten. Král nám prsten ale nikdy nedá. A kdo říkal, že nám ho král dá? Vy ho snad chcete ukrást. Sám to ale nedokážu. Ale společně to zvládneme. Můj pane, víte, že za vámi budu vždycky stát. Ale tohle se mi opravdu nelíbí. A máš snad lepší nápad. Což pak si zapomněl, co barbaři udělali tvojí rodině? Jak to tady provedeme? Král nosí prsten zavřený v amuletu na krku. Vidět je z něj jenom smaragdový kámen. Ty dračí prsten vyměníš za smaragdový prsten z pokladnice, který ti předám.
Král často usíná v trůním sálu. Nastoupíš na noční stráž, proklížíš se dovnitř a prsten vyměníš. Hned brzy ráno se setkáme opět tady. Počkej. Hej, ten pláš chci. A vlež mě, dělej. Neměl bys být na stráži? Není zrovna vhodná doba na procházku po hradě. Do toho ti nic není. Co máš za zády? Nic. Tak nic říkáš. Uvidíme, co na to nic řekne stráž. Král mě poslal pro pohár vína. Nemá snad král v sále celý čbán? Doše. Vyrazíme jako první, pane. Nejdřív se zastavíme na nedaleké tvrzi. Nabereme tam pár mužů. Nejsou to sice žádní válečníci, ale meč drže dovedou. Hlavně se musíme dostat co nejdál od krále a té jeho rádkyně. Všechno připraveno, pane. Můžeme vyrazit. Tak se vrátíme. Všichni tihle lidé nás budou nosit na ramenou. Král bude muset uznat, že jsem měl pravdu.
To se mi snad zdá. A vy si říkáte vojáci? Jste jenom banda ubohejch, mladejch, budiš k ničemu. Jsme vše, co zbylo, pane. Nemáme ani žádné vybavení. A kolik vás je? Jenom my, co tu jsme. Dobrá. Vezmete si všechny věci a půjdete se mnou na trestnou výpravu. Hrad zůstane nehlídaný. Stejně už není co ukrást. Sedíme tu už několik týdnů, bez pořádného jídla a vybavení. Nedostali jsme ani poslední žolt. Při poslední bitvě jsme všichni málem zdechnuli. A teď po mně ještě jenom chce, abych šel na trestnou výpravu? Seru! Vám na nějaký výpravy. Jak se opovažuješ? Pane! To nemá smysl. Podívejte se na ně. Jsi zbabělec a zrádce. A za zradu jenom jediný trest. Můžu vás tu jednoho po druhém podříznout jako zbabělce a zrádce. Nebo můžete jít se mnou, nabereme každého schopného muže a pomstíme se těm barbarům za to, co udělali. A království nás bude oslavovat jako hrdiny. Můj pane? Ulrichu! Tohle jste neměl dělat. Vždycky jsem se k tobě choval jako k bratrovi. A takhle mi odplácíš! Sám si zvolil. Už se mi nikdy nepleť do cesty. Kde je? Už to měl dávno být. Písní lesy jsou nebezpečné. Potulujou se tu podivní lidi. A labkové. Jaký labkové? Jsou to nejmenší, co mě teď trápí. Prý jsou to nějaký loupeživý rytíři, nebo co? Kolujou o nich všelijaký pověsti. Někdo dokonce říká, že jsou to vyhnanci samotného pekla. A když tě chytnou, je lepší doufat v rychlou smrt. Co bych teda chtěla vidět? Až svrhneme celý královský rod Bejšovců, uděláme v království Zlaté růže pořádek. A ty tvoji loupeživí rytíři půjdou na řadu hned jako první. Dojsa! Mračí prsten!
Je na nedaleké tvrzi. Je tam pár špatně ozbrojených vojáků a velitel královské stráže, Ulrich. On má prsten u sebe. Výborně, Kargu. Viděl tě někdo? Neviděl. Rychle jsem zmizel. Pojďme rychle pro posily. Přepadneme je. Ne, na to není čas. Do té doby můžou i s prstenem zmizet. Tak tedy vyražme hned. Půjdu jenom já. Ne, má paní. To je nebezpečný. To nemůžete. Nikdo nebude podezírat holku ve špinavých šatech. Navíc, já s dračím prstenem sjednotím všech pět barbarských kmenů. A pro toho já musím získat, abych všem ukázala, že jsem toho hodna. V noci se proplížím na jejich tvrz a prsten si vezmu. Nebude to poprvé, co si něco půjčím bez dovolení. Zůstaňte tady. Do Úsvitu jsem zpátky. Kdo jsi? Záleží na tom. Jsem Klára. A ty potřebuješ pomoc. Mám větší starosti než tyhle šrámy. Vypadají teda dost vážně. Jestli ti tohle nedělá starosti, tak co teda? Ulrich. Velitel královský stráže se vydává proti barbarům. Zabil vlastní vojáky a bude to ještě horší. To není dobrý. Není dost času. Zítra otáhne jinam a já už ho pak nedožen. Ráno moudřejší večera. A třeba bych ti i mohla pomoct. Co to? Účinky pro vazničku. Do rána budeš úplně v pořádku. Zmizela! Rozdělíme se, jdi vpravo! Ale, snad se mě nebojíš, holčičko! Tak mi pověz, co mám teď s tebou udělat. Ukradla se do mého tábora a ukradla můj dračí prsten. Ten nepatří tobě. Že ne? Co ty o tom víš? Hned mi ho vrať. Nikdy. Prsten patří králi. A já se ho nikdy nevzdám. No bida. Myslel jsem, že ti jen uříznu ruku. Ale teď to bude tvá drzá hlava. Taky. No ne, není to sám údatný Matěj z Kounic. Málem bych na tebe zapomněl. Minule jsem tě ušetřil, ale dnes to bude jinak. Nedopustím, aby si zneužil ten prsten. Král je slaboch. Nosí prsten jen jako ozdobu. S jeho mocí by ale mohl ovládnout vše. Zbavím ho té slabosti.
povedu království a všichni mě zahrnou zlatem. Budou mě znát jako Ulricha dobyvatele. Ano, takhle mě bude znát historie. No to nemáš právo! Já mám to jediný právo! Ublížíš a zabiju tě! Vážně? Postarejte se o ně! Pojď sem, ty couro! Pojď sem! Jsi v pořádku? Jo, nic mi není. Musíš získat ten prsten. Běž! Ty to vážně nevzdáš, co? Budeš mi stát v cestě? Nebo se přidáš na vítěznou stranu? Moje místo je právě tady. Mezi tebou a naším královstvím. Dobrá tedy. Zvolil jsi smrt. Právě mi došla trpělivost. Teď ti ukážu, čeho jsi mohl být součástí. Přišel čas ukončit tuhle kapitolu. Už jsem myslel, že je konec. Pojď, půjdeme ho vrátit králi. Mám lepší nápad. No vida, už jsem si myslel, že prospíte další den. Kde to jsem? Vítejte ve starém sedlišti, drahý pane. Myslím, že toho máte hodně co vysvětlovat. Našli jsme vás v kaluži u Lichovy krve. Byl to náš ochránce. Já ho ale nezabil. Ne? S tímhle u krále neobstojíš. Počkejte, všechno vám vysvětlím. Dobrá. Uvidíme, jestli mi dáš nějaký důvod, abych tě nepředal králi hned.
A vem to pěkně od začátku. To vyřešíme na budouce. Až keď budou prítomní všetci mágovi a zrádu zeme. Tak jako viete, Téa má oči neustále na každom kráľovom kroku, no napriek tomu je situácia čoraz viac nebezpečnejšia. Ulrich neustále přemlouvá našeho krále, aby použil dračí prsten. Pořád se víc a víc hádají. A královo zdraví se horší. Navíc Ulrich teď s tím jeho poskokem vytáhli na sever proti barbarům. Určitě ale něco plánují. Všichni víme, co je Ulrich zač a kam až tohle může dojít. Jestli jdou sami, nečeká je nic jinýho než smrt. A kdo pak bude hlídat krále? Téa? Mistře Zargosy, co dobu si myslím, že jsme měli poslat Marvu. Téa? Je slabá, nemá zkušenosti. Přeci něco tak důležitého nemůžeme svěřit někomu, kdo byl ještě nedávno novic. Poslat Téu bolo moje rozhodnutie a za ním si stojím. Navyše ty si tiež niekedy nosil hnedú robu tu roku. Takže náš osud zůstává v jejich rukou? My tu budeme nečinně stát a přihlížet? Budeme čekat, dokud si Mortos pro dračí prsten nepřijde sám? Podle dohody mu ho musí vrátit pouze král Robert, nebo jeho potomek. Dokud je naživu poslední z králova rodu, Mortos si prsten sám nemůže vzít. Ulrich o tom nemá ani potuchy. A král Jiří prsten hlídá u sebe. Zatímco slábne duchem i tělem. Takže jen otázka času, než se Ulrich dostane k prstenu a pak... Otázka času? Ne. Já nebudu nechávat věci náhodě. Mortos každým dnem získává nové přívržence a schovává se Bůh ví kde. Je na čase začít jednat. A to hned. Poskakování za králem nás nezachrání. Téa. Nás nezachrání. Odstup ode mne. Nebo to s tebou ukončím tady a hned. Tak si to klidně zkus. Dost! No přesně si Mortus pře. Uspět můžeme len pokud budeme všetci spolupracovat. Téa, jině se vrát na hrad Zlatomer a nespúšaj prsten z dohledu. Tu rok... Marva, pôjdete so mnou. Všetci ostatní sa majte na pozore a nikomu neverte. Barbaři? Proč by barbaři útočili na kounice? Jsou to šílenci. Ničí všechno, a co přijdou. Barbaři za našimi hranicemi. To není dobrý. Určitě jim jde o víc než o plenění vesnic. V království už není bezpečno. Proto musím za králem. Hned! Za ten spěch, pane. Je hluboká noc a v takovémhle stavu nikam daleko nedojdete. Navíc jste mi ještě neřekl zbytek pravdy. Jděte spát a zítra mi řeknete zbytek. Snad je prsten pořád v bezpečí. Gratuluju k vítězství. Děkuji, má paní. Je mi ctí. Brzy nás čeká velká bitva, která...
která rozhodne o našem osudu. Bude to těžká bitva. Musíme být připraveni na všechno. Je potřeba schopných mužů, kteří nás povedou k vítězství. Vždyť máme vás. Klára, sjednotitelka 5 barbarských kmenů, která se sama zmocnila dračího prstenu. Sjednotitelka ano, ale my potřebujeme velitele armády. Nedovedu si představit lepšího velitele než tebe, Borgu. Má paní, nevím co říct. Zvítězil jsi v turnaji. Jsi vůdcem svého kmene. Všichni k tobě zhlížej. Jestli nás má někdo dovést k vítězství, budeš to ty. Máš moji důvěru. Má paní, nesklamu vás. Slibuju. Bohové jsou mi svědky. Dobrý ráno, Mati. Jdete se projít? Dneska už vypadáte líp. Chtěl jsem jen trochu na vzduch. Drahý pane, sice nejsem urozený o původu, ale hlupák taky nejsem. Už od včerejška se snažíte odtud co nejrychleji odejít. Máte snad kde co důležitýho? Je snad něco, co mi tajíte? Dobrá, pospíchám, protože Ulrich a já vzali jsme dračí prsten. To není možné. Král nosí dračí prsten v amuletu na krku. Kdyby věděl, že ho nemá, celý království by stálo hned na nohou. A ty by si byl mezi prvními, koho by hledali. Král neví, že ho nemá. Má paní, proč nám vlastně pomáháte? Chci vám dát svobodu a dávno ztracený právo na vlastní identitu. Abyste konečně měli zem, na který můžete beztrestně uctívat svý bohy. S veškerým respektem, má paní. Většina z nás barbarů není zrovna nejchytřejší. Ale já nejsem jako většina. Vy nepocházíte ze severu. Nelovili vás jako nějakou štvanou zvěř. Ani nevyplenili vaši vesnici. Nevidím jediný důvod, proč nám pomáhat. Proč to tedy skutečně děláte? Všechno to začalo, když jsem ještě byla malá holka. Žili jsme v malé vesnici v království Zlaté růže a všechny nás sužovala válka. Král Robert se dostal k dračímu prstenu, aby odvrátil hrozbu absolutní porážky. Brzy ale díky prstenu začal ztrácet rozum. Začal se svým vojskem vraždit vlastní lid. Plenil vlastní vesnice, když se mu zdálo, že neodevzdávají dostatečné daně, nebo když mu obyvatelstvo přišlo příliš slabý na to, aby vyhrál válku. Moje rodina byla zmasakrovaná. A já zůstala sama. V chaosu války a šílenství. Vyrůstala jsem v sirotčinci. Peníze a jídlo jsem schánila různýma způsobama. Pojďte líčky, kupte kůže, králík, beránek, dokonce i medvěd je to. A paní se líbí, že? No, je tam koupí a... Co pak maličká vybírá pro maminku, tak počkej. Kolik? Jeden zlat. Mín. Jeden. Prosím. Dobrá. Bude si vyšet určitě. Tak vidíš maličká ještě, ano? Aha. Ale paní líbí, že? Moc pěkná. No, kolik mi vybírá? Kolik za ní chceš? Dva zlata. To je moc. Dobrá, jdeme. Nikdy jsem nezapomněla, proč se tohle všechno stalo. Odpřísáhla jsem se, že svrhnu celý královský rod. Protože dokud bude u moci, prsten ho bude pořád pokoušet. A království zůstane v nebezpečí. Pak tedy zničme prsten. Bez prstenu mě vůdci kmenů nebudou následovat a naše armáda se rozpadne.
Nemám na vybranou. Dračí prsten dokáže rychle otrávit mysl. Musíš mě kontrolovat, Borgu. Prsten mě bude pokoušet. Až svrhnu krále Jiřího, nastoupím na trůn a nastolím v království Zlaté růže pořádek. Vám věnuji území na severu, dám vám ochranu a výměnou za to budete bojovat po boku mých královských vojáků. Pak se rozhodneme, co udělat s prstenem. Co ale lidé království Zlaté růže? Pochybuju, že přijmou novou panovnici s barbarským vojskem. Po mnoho letech jim dám bezpečí a život beze strachu z války. Navíc jsem jedna z nich. Lidé mě budou následovat. Má paní. Já vás budu následovat až na samotný okraj Arny. Varisa, zajeli jsme nepřátelského špeha a připravili jsme ho na výslech. Co si zač? Zeptám se tě ještě jednou. Co si zač? No. Klidně mě zabij. Já se smrti nebojím. Vážně? Tak to vypadá, že dnes je tvůj šťastný den. Tak je to pravda. Mocnej dračí prsten. Dostala nějaká ženská z lesu. Nemohlo to dopadnout líp. Teď, když král přišel o prsten, Mortos si pro něj přijde. Mortos má bez prstenu jenom malou moc. Ať klidně přijde. Napíchneme jeho hlavu na kůl. Myslíš si, že ty a ta tvoje horda tupců proti nám něco zmůžete? Každý den je nás čím dál víc. Brzy rozvrátíme království a... Gendrunaro, Bohesuan Rua. A co se stalo potom? Co jsi zachránil? Zabila Ulricha, vzala prsten a mě omráčila. Kdybych tak věděl, co prsten s Ulrichem udělá. Nedělej si hlavu z minulosti, chlapče. Důležitý teď je, aby se prsten nedostal k Mortosovi. Mortosovi? Mocnej mák a právoplatný majitel dračího prstenu. Zapůjčil prsten králi Robertovi, aby mohl vyhrát válku. Teď čeká, až mu rod prsten vrátí. Ulrich už mu ho ale nevrátí. Ale to není úplně tak pravda. Prsten podle proroctví nikdy nenechá odejít posledního z rodu krále Roberta. Vždycky musí být někdo, kdo Mortosovi prsten vrátí. Ale vždyť Ulrich přece zemřel. Pouze jeho tělo. Jeho duše je uvězněná v prstenu. Dračí prsten mohl Ulricha uzdravit, ale vzali mu ho dřív, než se tak mohlo stát. Takže... Ano. Když bychom měli prsten, mohli bychom znovu spojit Ulrichovo tělo s jeho duší a tím mu navrátit život. Dříve, než to udělá Mortos. O Ulrichovi nejsou žádné zprávy. Doufám, že je v bezpečí. Je jedním z mála, komu mohu věřit. Doba je zlá. Mnozí se budou snažit nás oslabit. Budu stát po vašem boku. Ať se stane, co se stane. Budu ti vděčen až do smrti za tvou pomoc, milá Teo.
jsou věci, které mohu svěřit jenom tobě. A vím, že budou v bezpečí. Jsi moje naděje, jak se vyhnout Mortosovi. A tím zkáze celého království. Od tohoto jsem vybrán. Všichni tihle lidé si zaslouží mír a svobodu. Každý večer usínají v nejistotě, jestli se ráno neprobudí do války. Nebo jestli se jejich děti dožijí dalších narozenin. A do toho začalo to podivné mizení některých obyvatel starého sedliště. Ano, správně mi připomínáš, že třeba tam poslat hlídky z okolí. Někdy si říkám, jak by všechno dopadlo, kdyby nebylo tohoto prstenu. Ten hlupák! Vím, že vloubi srdce není zlej. Zlej? Co je to vůbec zlo? To, co se tobě zdá jako zlý, může jinému připadat správně. Vy nevěříte v dobro a zlo? A kdo určuje, co je vůbec dobro a zlo? Všechno jen záleží na tom, z jakého úhlu pohledu se na to díváme. Já nevěřím na dobro a zlo. Já věřím na osud. Jaroslave! Barbaři! Míříš sem! A ta druidka má dračí prsty. To jsem se obával. Všichni se ozbrojte! Vemte všechno, co vám padne pod ruku! Všechno, co máte! Do zbraně! Hej, barbaři! Proti barbarům nemáme žádnou šanci. Musíme utéct. Útěk nic nevyřeší, Matěj. Máme jedinou možnost. Musíš jí vzít dračí prsten. To je naše šance. Jak to mám ale udělat? Spolíhá na tebe celý království, i Ulrich. Spolíhám na tebe já. Zabezpečte bránu! Tu a Krua Nordik. Téne voku na kevra, arvesa hereta revenga. Tu nuras akaru ve i vestri tusa. Téne derveru nuaksten, ku suravenda! Nebo spila krut. A vu krut ak heretik kebrogesa relent. Kerit esera ak osen tribunak. Denne vurak na kuru vest edisa. Nrekove na kremitru bezina kenun revu kusaru. Vím, že máte strach. Na tom ale není nic špatného, protože to znamená, že vám na něčem na tomhle světě ještě záleží. Nenechte ty barbary zadupat naše království do země. Bojujte za sebe. Bojujte za naše království. Bojujte za naše blízký. Všichni k hlavní bráně! Morta tene, vur morta, akren suna, varo! Varo!
vaří vpravo! Matěj, ten prsten! Nejseš tak špatný bojovník. Škoda, že tě budu muset zabít. Zemřít po vašem boku je pro mě ten nejlepší konec. Ne! Marisa. Ty?
To ty jsi mi zavraždila rodinu? Slyšíš? Nevíš vůbec nic. Kounice vyvraždil Mortos. Cože? My jsme ho přišli zastavit, ale pozdě. Žádný další zabíjení už nebude. Oživím Ulricha a společně s ním zastavíme Mortose. Ty jsi mi zachránil život. Já ti daruji ten tvůj. Musíš ten prsten? Mám lepší nápad. Jsi tak naivní. Vlastně bych ti měl poděkovat za to, že jsi mi prsten přinesl až k nohám. Ale teď ti něco ukážu. Obrátili se proti tobě. Zabili tě. Vlastní lid tě zradil. A to jen proto, že jsi jim chtěl dát svobodu. Dávám ti šanci pomstit se všem, kteří si nevážili toho, co jsi pro ně dělal. Kumurta! Věřím, že na Matěje si moc dobře pamatuješ. Nebyl to snad on, kvůli němuž si zemřel. Zmiz dokudy čas! Králova patolízala, to jsem to opravdu nečekal. Možná máš prsten, ale tohle království tvoje nikdy nebude, Mortosi. Království mi patří právem. Díky králi Robertovi. A to právo mi nikdo nemůže vzít. Brazi nemají žádné právo. Udělal! Barbaři si dali na útěk. Máme pronásledovat. Ztrát už bylo pro dnešek dost.
Potřebujeme naše muže pro důležitější věc. Můj králi, dostali jsme zprávy ze starého sedliště. No a? Tak mluv! Barbarské jednotky byly rozprášeny. No, výborně. A také víme, kde je dračí prsten, můj pane. Kde? Zmocnil se ho Mortos. Taky se vysvětlilo podivné mizení lidí ze starého sedliště. Všichni, můj pane, byli vytraždění. Mortos seslal kouzlo na všechny své přívržence, všechny proměnil v obyčejné vesničany, aby na ně nepadlo podezření. Máme za to, že kounice mají na svědomí také oni, a ne barbaři. Vždycky jsem říkal, že ten prsten přináší jen bolest a utrpení. Nemáme domov, nemáme jídlo, nemáme naději, nemáme nic. A určitě nás z Nordmarku nic lepšího nečeká. Naposledy ti říkám, že tam mám pár přátel, co by nám mohli pomoct. A s čím? Začít nový život? Už Mortos dobuje království Zlatý růže. Brzy se obrátí i proti ostatním královstvím. A Nordmark bude hned jako první. A co chceš dělat? Zdát se? Čekat na smrt? Utéct za moře s Arnej? Všechno je to moje chyba. Vždycky jsem dělal jen to, co jsem si myslel, že je správný. Ale ukázalo se, že tím víc jsem všechno krát zhoršil. Ticho! Morning, travelers. Heading north? That's none of your business. I'm afraid it is. What do you want? As always, I want everything. Let us go. Can you offer us anything in exchange? Too bad. You know that is what I was afraid of. I am so sorry, but times are tough. Everybody needs to make a living somehow. But since you have no valuables. But maybe you can offer us other things. Touch me and I'll rip your hand off. I can wait. Try it. Tough? I like that. Sadly, we have different things to do. So, what should we do with them, Brent? Spare the girl. Kill the boy.
Musíš si pospíšit. Mordos na tebe čeká. Dělej! Můj nejlepší bojovník. Král Jiří tě nejmenoval strážcem prstenu jen tak. Měl proto dobrý důvod. Jsi jediným potomkem krále Roberta. A jedině ty mi můžeš předat prsten i s celým královstvím. První část si již splnil. Brzy se vydáme na hrad Zlatoměř, kde mi předáš královu korunu i s královstvím. Poté bude naše dohoda s vaším rodem považována za uzavřenou. Gizavar i v tyku. Gizavar i v tyku. Můj pane, ta mágině je zraněná a je v havraních ruinách. Musíme ji zabít dřív, než stihne skontaktovat řád země. Půjde se mnou má garda a Ulrich. Ostatní se připravte k pochodu na Zlatoměř. Any last words? Go to hell. That's where we're heading. Wait! You'll pray for going to hell when Mortos comes for you. For all of us. Mortos? I don't give a fuck about Mortos. Mortos has a dragon ring. He will take the kingdom and he won't stop there. Watch out, little girl. This is nothing you should be lying about. That's no lie. We will see. Hey! Ah, nice to have you back, Filas. Glad to see you too, ladies. Brand. Long time no see, brother. Ale koukám, že máte další zátce. Nevypadají jako kupci. To už jste začali okrádat ty chudáky. Spíš jsme si jen tak povídali, že? Vy mluvíte naším jazykem. Nikdy jsme neřekli, že nemluvíme meruniánským jazykem. Teda aspoň většina z nás. Friend, I need to tell you something. But no. It's a very important. No. Lepší? Tak co se stalo? Ulrich s poskokem ukradli dračí prsten. A vydali se proti barbarům. Vůdkyně barbarů se ale prstenu zmocnila. A vytáhla proti Mortosovi. A dál? Mortos získal prsten. A barbaři jsou mrtví. A nebo utekli z bitvy. Snažila jsem se Mortosovi postavit. Ale neměla jsem sebe menší šanci. Takže Mortos teď má prsten, hordu stoupenců a nikoho, kdo by ho zastavil. Ale král se nemůže ubránit sám. Jeho armáda se rozpadá. A s tím nezmůže nic ani Ulrich. Co se týče Ulricha.
ten už krále bránit nebude. Teď brání Mortose. Cože? Jak je tohle možný? Ulrich padnul. Ale ten nekromant ho přivedl zpátky k životu. Nebo aspoň něčemu, co život připomíná. Co jste zač? Začneme nejprve s váma. To je slušnost. Jsem Matěj z Kounického rodu. Člen Královské stráže. No vida. A co ty, krásko? Jsem Klára. Matějova sestra. Cestujeme za příbuznými do Norrmalku. Zajímavé. Odkud znáte Mortose? Šli jsme zrovna kolem starého sedliště a všechno viděli z dálky. Nevypadáte, že jste se jen koukali. To je odjinut. Myslím, že nám neříkáte všechno. To pro začátek stačí. Teď vy. Je mi neskonalou ctí vás přivítat v táboře lovců lebek. Laride, říkali jsme, že se budeme jmenovat Bratrstvo stínu. To zní jako nějaká sekta. Pořád je to lepší než nějací lovci hlav. Lebek. Co lebek? Říkal jsem lovci lebek. A já ti říkal, že je to pitomost. Co se ti na tom nelíbí? Vždyť my jsme lovci. Odměn. Tak proč tam pořád motáš nějaký lebky? Pánové. Larit Turil, vaším službám. Právoplatný dědic trůnu království Nindu. Silas Lockdal, ranger z království Velkých jezer. A tihle ostatní, co jsou dobrodruzi, tuláci, nebo lidi, kteří prostě jenom hledali druhou šanci. Tak počkat, už jsem o vás slyšela. To vy jste ty loupeživí rytíři? Určitě jsi slyšela spoustu temných příběhů. Jakože jste vyhnanci samotného pekla? To určitě. Nějak si přece musíme budovat reputaci. Dřív jsme byli jenom obyčejná banda opilých budižničemů, kteří nevěděli, co se životem. Bývalo to i horší. Pak se ale Brent ujal vedení a udělal s nás pořádné vojáky. Potom co? Nemusíte to každému vykládat. Je to občas morous. Jinak je to hodnej kluk, ale tomu neříkej. Nějaký zprávy? V jedné z vesnic proběhla velká bitva mezi barbary a heretiky. Morto získal dračí prsten a rozprášil barbarskou armádu. Teď míří se svými nejlepšími muži za jednou mágyní, která se mu rozhodla vzdorovat. Mi říká vraním ruinám. Ta holka nemá šanci. To není dobré, jestli se dostanu až sem. Viděl jsem sílu, kterou má s prstenem. Nemůžeme s ním bojovat. Odejdeme na sever, nebo na jih, nebo kamkoliv. Hlavně daleko od království Zlaté růže. Myslíte si, že tam budete v bezpečí? Určitě tam bude bezpečněji než tady. Tohle není naše válka. Tohle je naše válka. Celá Arna je v ohrožení. Kdyby se spojili všechna království, Mortos nemůže zvítězit. Prsten je prsten. Kdyby. Tohle není situace, kdy se můžeme spoléhat na kdyby. Mortos se teď oddělil od své armády. Teď je nejzranitelnější. Musíme ho zastavit. Cože? My? Jsi normální. Když ne mi, tak kdo? To je mi jedno. Má pravdu. Tohle je naše válka.
Neopustil jsem domov, abych se schoval před nějakým mágem pociarné. Ty jsi ten princ. Ten princ, co byl vykázaný ze Sílendu. We can go from one kingdom to another before mortals burn them all. Or we can do at least one right thing in our lives. Fuck mortals! Fuck his ring! You are the greatest fighters I've ever had beside me! And I know that together, we can fight anyone. Even devils from hell. I can't promise you this story will have a happy ending. With the bounty hunters, and I'm your leader. But I can ask you to go down with me. But farewell. It'll be my honor. Down beside my friends. Don't have to ask. We will go wherever you will lead us. Am I right, Lance? Yeah! On me, brothers! I have to hurry. Let's beat the shit out of you. Mortos má teď všechny karty. Nebude to dlouho trvat? A brzy půjde i na krále. Já to říkala. Tohle se přesně dalo čekat. Oblíbenkyně mistra Zargose. Dělala jsem, co se dalo. Postavila jsem se Mortosovi a málem nepřežila. Ale měla si zemřít. Pro dračí prsten bych položila život. Jaký by mělo smysl položit život v souboji proti jednomu z nejmocnějších mágů? Navíc obklopená fanatickými heretiky. A tohle to bys vůbec nemusela řešit. Kdybys dělala svůj jediný úkol. A to bylo ochránit prsten, aby zůstal u krále. A co jsi vlastně udělala ty? Kromě toho, že jsi lezla mistru Zargosovi až... Dost! Přestaňte. Mám pro tebe nabídku, Téa. Jakou? A kde je vůbec mistr Zargos? O Zargose se strachovat nemusíš, Teo. Mimochodem, to nebylo od tebe hezké odejít bez rozloučení. Ty jsi ho zabil? Já ho nezabil. A kdo tedy? Opravdu nevím, co v tobě Zargos viděl. Dávám ti možnost se ke mně přidat a uniknout jisté smrti. Dobrá. Zemřeš sama, obklopená temnotou. Není sama! Musím říct, že teď to teprve začíná být zajímavé. Bude to zbytečná smrt. Dračí prsten není všechno. Jsme v přesile. Vážně? Každým dnem mi přibývá stoupenců. V dobrém i ve zlém. Tak jako v Kounicích. Kdo se ke mně nepřidal, ten zemřel. Vy? Zrádci, to vy jste zabili Zargose. Zargos neví, jak se vyhrává. Musí se přidat tu správnou stranu. Tak zaplatil. Jste mágové řádu země. Složili jste přísahu. Lepší porušit přísahu, než zemřít v beznadějném boji. Udělali jste správnou věc. Já jsem ale člověk, co dává druhou šanci. Přidejte se ke mně. Dostanete moc, bohatství a budete si moct dělat vše, co si zamanete. Nejsou to snad důvody, proč si opustil rodinu, Brente? Neposlouchej ho! Brente, rozlídni se. Máme lepší bojovníky, máme 3 mágy. Nemáte šanci. Poslouchej rozum.
Vždycky jsem se chtěl hnát za dobrodružstvím. Nechci, aby to skončilo tady, někde v havraních ruinách. Uprostřed ničeho. Tak hluboko si klesl? Je mi z tebe zle. Je pravda, co se říká. Jsi ostuda celého svého rodu. S tím prstenem můžeme mít všechno, co jsme kdy chtěli. Konečně můžu něco dokázat. A můj otec přede mnou poklekne. Před tebou nikdo nikdy nepoklekne. Už je nech být. Stejně brzy zemřou. Někdo další? To radši zemřu. Pojď s námi. Počkej. Děkuju. Já... Viděla jsem tě bojovat a... Už vím, co v tobě mistr Zargos viděl. Víš... Mě jenom mrzelo, že ve mně nikdy neviděl to též. Viděl v tobě mnohem víc, než si myslíš. Jen ti to nikdy neřekl. Moc dobře věděl, že budeš mít moc jako tvá matka. Akorát nechtěla, aby si to brala jako samozřejmost.
A i když si na mě nebyla úplně milá, vždycky jsem obdivovala, co dokážeš. Musíme jít. Cesta do Erdony je dlouhá. Řád ze mě musí vědět, co se stalo. Kde je ten prsten? Tak už to ukonči! Ale copak? Na co spěch? Máme spoustu času. Lidské tělo dokáže přijmout tolik bolestí. A pak mozek rozhodne, kdy už má dost. A ušetří tě. Jsi nemocný. Laride, příteli. Víš, je to všechno jenom hra? Někdy vyhraješ, někdy prohraješ. A ty si právě dohrál. A já budu vyhrávat až do hořkýho konce. Tohle ti nikdy neprojde. A kdo mě asi zastaví? Ha? Ty? Tohle není pohádka. Tebe nečeká šťastný konec. Ulrichu, jsi pod vlivem kouzla. Tohle přece nejsi ty. Ulrichu, prosím. Tohle z tebe udělal Mortos. Hlubi srdce, si to pořád ty. To přece víš. Co s nimi vyřídíš? Jdi a najdi ostatní, co utekli. A přines mi ten prsten. Drop your sword, land rat. Never. You're a tough fighter. Now that we know, you can surrender. I can show you much more. You will show me nothing, land rat. Stop calling me that. I'm not from here. Really? Then where are you? Greenwood? You're the Greenwood family. That makes you Brent Greenwood. The prince who ran away from the Sealand. Yeah. The prince ran away. Apparently, that's what I do best. I lost my family because I ran away. I lost my best friends because I ran away. Tried to save them. But I couldn't. I'm sorry. Who are you?
I'm Zara, of the Dragonfolk. We are the guardians of the Snow Islands. I know who Dragonfolks are. What do you want to die here? Many mystical creatures started dying all over the Isles, and we do not know the cause. But we must act quickly. We came down here looking for answers. If we fail, these beautiful creatures are gone forever. Can you help us? You know, there used to be an alliance between us and the Kingdom of Sealand. Islanders are the only folks we can trust. I'm no Sealander anymore. Please, Brent. Don't do it for us. Do it for the islands. Please. Help us. I will. But there's more to be afraid of. Silur! Nuras Aquena.